této kapitole si vysvětlíme, co je to vektor. Ve fyzice jsme se setkali s pojmy vektor a skalár, přičemž skalár je zcela určen jednou hodnotou, velikostí. Jedná se o veličinu, například hmotnost. Naproti tomu vektor je veličina, která má dvě vlastnosti. Jednak velikost a jednak směr. Jedná se o veličinu, jakou je například síla nebo rychlost. Než se budeme vektory zabývat, musíme si vysvětlit, co je to orientovaná úsečka. Orientovaná úsečka AB je normální úsečka až na to, že u ní určujeme počáteční a koncový bod. Nyní vidíme na obrázku orientovanou úsečku AB, přičemž bod A je počáteční bod a bod B je koncový bod orientované úsečky AB. Počáteční a koncový bod nesmíme zaměňovat. Orientovanou úsečku znázorňujeme šipkou a v textu ji označujeme takto AB se šipkou nahoře, tedy také šipkou. Orientovaná úsečka má svoji velikost, to znamená svoji délku, můžeme ji změřit a dále má také směr. O orientovaných úsečkách prohlásíme, že mají stejný směr, pokud jsou rovnoběžné a míří na stejnou stranu. Uvidíme to hned na obrázcích. Úsečky AB a CD mají stejný směr, neboť jsou rovnoběžné a míří na stejnou stranu, a také úsečky EF a GH mají stejný směr. Naproti tomu úsečky IJ a KL nemají stejný směr a také úsečka MN a úsečka OP nemají stejný směr. A to přesto, že tyto dvě úsečky jsou rovnoběžné. Vidíme, že každá míří na opačnou stranu. A teď už se dostáváme k vektorům. Na obrázku nyní vidíme 4 orientované úsečky, které mají stejnou velikost a stejný směr. Liší se jenom tím, že jsou umístěné někde jinde. Můžeme také říci, že tyto orientované úsečky mají různá umístění. A teď pozor. Tyto 4 orientované úsečky jsou 4 umístění téhož vektoru. Nebo jinými slovy, tyto úsečky vlastně představují jeden vektor. A ještě jinak, vektor je množina všech orientovaných úseček, které mají stejnou velikost a stejný směr. Ještě si řekněme, jak se vektor zapisuje. Můžeme ho zapsat buď malým písmenem tučně, a nebo ještě častější zápis je malým písmenem se šipkou. Pokud počáteční bod vektoru splývá s koncovým, vektor se nazývá nulový. Vektor U je dán orientovanou úsečkou AB, přičemž známe souřadnice obou bodů. Do soustavy souřadnic zakresli umístění vektoru U, který je dán orientovanou úsečkou AB, dále orientovanou úsečkou CD, kde známe souřadnice bodu C, a orientovanou úsečkou EF, kde známe souřadnice bodu E. Půjdeme postupně.
Nejprve si zakreslíme soustavu souřadnic. Do té soustavy souřadnic si nyní zakreslíme body A a B podle zadání a znázorníme si orientovanou úsečku AB, neboli jedno z těch umístění vektoru U. Takže nejdříve bod A, ten má souřadnice 2, 4, bod B, ten má souřadnice 3, 6. Nyní ty dva body spojím orientovanou úsečkou a dostávám tedy orientovanou úsečku AB a je to jedno z těch umístění vektoru U. Tak a do koncového bodu B se dostanu tak, že z počátečního bodu A se posouvám takto. Nejdříve vodorovně o jedno doprava, to znamená ve směru osy X se posunu o +1 a potom svisle o 2 nahoru, to znamená ve směru osy Y o +2. A toho já využiji teďka při zakreslování té orientované úsečky CD. U té orientované úsečky CD já znám počáteční bod C, takže si ho zakreslím do soustavy souřadnic. Tento bod C má souřadnice 0, 0. A já teď potřebuji najít bod D tak, aby ta orientovaná úsečka CD byla umístěním vektoru U. Takže já zase ten koncový bod D dostanu tak, že se posunu o 1 doprava a o 2 nahoru. Tím získávám bod D, body C a D spojím a dostávám orientovanou úsečku CD. A totéž udělám pro tu třetí orientovanou úsečku EF, kde já znám počáteční bod E, ten má souřadnice -3, -2 a zase z toho bodu E se do bodu F dostanu posunem o 1 doprava a o 2 nahoru. Tím dostávám bod F a zase body si spojím a dostávám orientovanou úsečku EF. Takže toto bylo velmi důležité. Z počátečního do koncového bodu se dostanu vždy stejným posunem ve vodorovném a svislém směru. A právě tento posun nám určuje vektor. Objasněme si nyní, co jsou to souřadnice vektoru. V soustavě souřadnic máme zakreslený vektor U, který je dán orientovanými úsečkami A, B, C, D, E, F a G, H. Takže máme soustavu souřadnic a v té soustavě souřadnic máme 4 orientované úsečky. Je to úsečka AB, úsečka CD, úsečka EF a úsečka GH. Tak, jsou zde 4 orientované úsečky. A teď se podívejme na zajímavou věc. U té úsečky AB jsme se z počátečního bodu A do koncového bodu B dostali tak, že jsme se posunuli o 2 jednotky doprava a o 1 jednotku nahoru. A úplně to samé platí u všech ostatních orientovaných úseček. To znamená, že z počátečního do koncového bodu se dostanu stejným posunem nejprve doprava a potom nahoru. Můžeme prohlásit, že orientované úsečky A, B, C, D, E, F a G, H jsou umístěním téhož vektoru, který můžeme zapsat takto. U rovná se 2, 1.
Tato čísla jsou právě souřadnice vektorů a vyjadřují velikost a směr vektoru U, neboli posun koncových bodů orientovaných úseček vektoru U vzhledem k počátečním bodům. Což zní velice složitě, ale je to přesně to, co jsme si řekli před chvilkou. Koncové body jsou vzhledem k počátečním bodům posunuté, a to takto. Jsou posunuté vodorovně o 2, to je doprava, a svisle o 1, a to je nahoru. Velice dobře to pochopíme ještě na příkladech. Tak máme tady soustavu souřadnic a na obrázku jsou vektory -1, 5, 0, 2 a 4, -3 a my máme určit, který je který. Takže nejprve tady máme vektor A, vektor B a vektor C. Abychom uměli zodpovědět tu otázku, který vektor je který, tak budeme sledovat posuny z počátečního do koncového bodu ve vodorovném a svislém směru. Takže nejprve u vektoru A vidíme, že v případě vektoru A jsme se posunuli o -1 doleva a o 5 nahoru. Znamená to tedy, že vektor A je onen vektor -1, 5. No a úplně stejně postupujeme u dalších vektorů. V případě vektoru B vidíme, že z počátečního do koncového bodu se posouváme o 0 doprava nebo doleva, tam se neposouváme, a o 2 směrem nahoru. To znamená, že vektor B je onen vektor 0,2. No a ten vektor C je samozřejmě ten zbývající, nicméně si to ještě ověříme. V případě vektoru C se z počátečního do koncového bodu dostaneme tak, že se posuneme o 4 doprava a o -3 dolů. Takže ten vektor C je vektor 4, -3. Jsou dány body A a B, máme určit vektor U, který je dán orientovanou úsečkou AB. Vezměme si na pomoc soustavu souřadnic, zakreslíme si do ní body A a B a tyto body spojíme orientovanou úsečkou a ta orientovaná úsečka nám tedy určuje vektor U. Naším úkolem je určit souřadnice tohoto vektoru. Souřadnice vektoru, neboli právě posun koncového bodu vzhledem k počátečnímu bodu, vypočítáme jako rozdíl xových a y souřadnic těchto bodů. Takže takto. Budeme odčítat xové souřadnice bodů A a B a y souřadnice bodů A a B. Co je tam ale vrcholně důležité, je to, že bod A je počáteční bod a B je koncový bod toho vektoru a my je nesmíme zaměnit. A jak vidíme, tak vždycky odečítáme souřadnice toho počátečního bodu od koncového. Takže to je koncový bod minus počáteční bod. No a posun z toho A do B ve vodorovném směru, to znamená ve směru osy x, je daný rozdílem xových souřadnic těch bodů, takže odečítáme xovou souřadnici bodu B minus xovou souřadnici bodu A, čili 6 minus 3, a dostáváme xovou souřadnici vektoru, a to je 3. Nyní to vidíme zobrazené červenou úsečkou a
Posun z A do B ve svislém směru nebo ve směru osy Y je daný rozdílem y-nových souřadnic těch bodů, takže odčítáme y-nová souřadnice koncového bodu B minus y-nová souřadnice počátečního bodu a to je 7 minus 2. Dohromady je to tedy 5, to znamená, že y-nová souřadnice našeho vektoru je rovná 5. Vektor U má tedy souřadnice 3, 5. A ještě si to procvičíme. Máme dány body C, D, E jejich souřadnicemi a máme určit vektory U, V a dvojité V podle tohoto zápisu. Vezměme si na pomoc soustavu souřadnic. Nejprve si do ní zakreslíme body C, D a E. Bod C má souřadnice 4, 4. Bod D má souřadnice minus 1, 0 a bod E má souřadnice 6 a minus 2. A nyní si zakreslíme vektory. První je vektor U, který je dán orientovanou úsečkou CD. Bod C je počáteční bod vektoru, bod D je koncový bod vektoru. A podobně pro vektor V. Ten je dán orientovanou úsečkou DE. A vektor dvojité V je dán orientovanou úsečkou EC. No a my si určíme souřadnice těchto vektorů. Začneme vektorem U, který je dán orientovanou úsečkou CD. A výpočet těch souřadnic provedeme tak, že odčítáme xové a y souřadnice těchto bodů, a to tak, že od koncového bodu toho vektoru odečteme souřadnice počátečního bodu. Takže musíme dávat pozor na počáteční a koncové body. Pro případ vektoru U je tedy koncovým bodem bod D, počátečním bod C, takže budeme odečítat D minus C. V případě xové souřadnice to je minus 1, minus 4, čili minus 5. A v případě y souřadnice je to 0 minus 4, čili minus 4. Můžeme tedy prohlásit, že vektor U má souřadnice minus 5 a minus 4. Můžeme si to i pěkně zkontrolovat na tom obrázku, že z toho koncového bodu do počátečního se dostáváme posunem o minus 5 doleva a minus 4 dolů. A máme tady vektor V, u toho je koncový bod E a počáteční bod D, čili budeme odečítat vždycky souřadnice bodu E a minus souřadnice bodu D. Takže v případě xové souřadnice to je 6 minus minus 1, čili dohromady 7. A v případě y souřadnice je to minus 2 minus 0, čili minus 2. Takže vektor V má souřadnice 7 minus 2. A konečně vektor dvojité V. Zase dáváme si pozor na počáteční a koncové body, takže budeme odečítat C minus E, a to u xové i y souřadnice. U x to je 4 minus 6, čili minus 2. A u y souřadnice je to 4 minus minus 2, čili 6. Vektor dvojité V má tedy souřadnice minus 2, 6. Máme tady ukázku příkladu z jednoho z maturitních testů. V trojuhelníku ABC je dáno souřadnice bodu A, souřadnice bodu C a vektor CB. Sestrojte trojuhelník ABC v soustavě souřadnic. Určete souřadnice středu S strany AC.
Nejprve si narýsujme soustavu souřadnic. Do ní zakreslíme body A a C podle zadání. Bod A má souřadnice -2, -1. Bod C má souřadnice -1, 3. A my budeme hledat bod B. Ze zadání víme, že bod B je koncovým bodem vektoru CB. Vektor CB začíná samozřejmě v bodě C. Z bodu C do bodu B se dostaneme takto. Posuneme se vodorovně o 2, takže doprava, a svisle o -3, takže dolů. A tím jsme se dostali do bodu B. Vidíme ze soustavy souřadnic, že bod B má pravděpodobně souřadnice 1, 0, ale my si to ještě ověříme výpočtem. Souřadnice vektoru A se rovnají rozdílu souřadnic bodu B a bodu C, což platí pro obě souřadnice. Takže AX rovná se BX minus CX. A když vyjádříme BX, což nás zajímá, je to xová souřadnice bodu B, dostáváme AX plus CX. Takže BX se rovná 2 plus minus 1 a to je 1. Totéž provedeme pro y souřadnici bodu B. BY rovná se AY plus CY. BY rovná se -3 plus 3 a BY se rovná 0. Bod B má tedy souřadnice 1, 0, což jsme předpokládali. Nyní vidíme v soustavě souřadnic narýsován trojúhelník ABC. A máme ještě jeden úkol. Budeme hledat střed strany AC. Ten si nakreslíme do trojúhelníka a nyní budeme počítat jeho souřadnice. Souřadnice bodu S vypočítáme jako aritmetický průměr souřadnic bodů A a C, což provedeme nejdříve pro xovou souřadnici. Sx rovná se AX plus CX lomeno 2. Sx tedy rovná se -2 plus -1 lomeno 2 a Sx se rovná -3 poloviny. Sy rovná se AY plus CY lomeno 2. Sy rovná se -1 plus 3 lomeno 2 a Sy se rovná 1. Souřadnice bodu S, čili středu strany AC, se rovnají -3 poloviny 1. A ještě jedna ukázka příkladu z maturitního testu, který ze zobrazených vektorů má souřadnice 2 a -1. V soustavě souřadnic máme zakreslen vektor A, vektor B, vektor C a vektor D. Víme, že souřadnice 2 minus 1 má ten vektor, u kterého se z počátečního do koncového bodu dostaneme následujícím posunutím. Vodorovně o 2, to jest doprava, a svisle o -1, to jest dolů. Když se podíváme na obrázek, vidíme, že to platí pro vektor A. Ještě se můžeme podívat, jaké souřadnice mají ostatní zobrazené vektory. Takže pro vektor B to bude 2, 1. Pro vektor C to je 1 minus 2. A pro vektor D 1, 2.